Čau lidi, já vás zdravím u další epizody ze Skyblocku a já jsem Seth a dneska se vydáme na ten ostrůvek, který je někde tam. Jak dobře vidíte, natěžil jsem 2 steky cobblestoneu, na to jsem mi potřeboval tady ten krumpáč. Tak já myslím, že bychom se tady mohli trošku zase doprčit, tak, trošku, aby jsme měli dirt, tak si to tady uděláme z cobblestoneu. A je to i hezčí. A spadlo nám dirt. Sakra. Tak, jo, dal jsem si sem ještě krafťák. Protože když stojím, tak můžu takhle jenom držet. A v klidu se mi kope. Vždycky jsem si do toho, ale máme strom. Vždycky jsem si jenom takhle stál, pustil jsem si hudbu a třeba jsem se, nebo jsem se koukal na film. Takže pořád jsem na stydlej, takže mě když tak omluvte, když zase zachrchlám. Já myslím, že bychom si mohli udělat ten strom, vykopat. Pořád říkám vykutat, takže budu říkat vykopat. To je mnohem lepší. To vykutat je takový, používám to skoro pořád. Akorát si dáme radši cobblestone do toho. Tak. Myslím, že bychom si tady mohli udělat teda ten strom. Jo, dobrý, máme sapling, paráda. Tak, ještě mě omluvte, já se jenom na něco kouknu. Chvilinka. Ano, dobrý, v pořádku. Tak. Těžíme si tady ten strom. A myslím, že bychom se tam teda vydali. Já se to dám teda na far. Já jsem teda koukal, že se to neseká. Je to video. Takže myslím, že bychom mohli dát takhle. To takový hezčí. Akorát. Jo, tamhle. Jsem se lekl, že tam není. Ne, jo, další sapling. Už jsem myslel, že spadl. To je dobrý, když máme takhle 3 saplingy. Větší šance prostě, že nám spadnou další. A jestli tady z toho spadly 3, tak to je jako dobrý, hodně dobrý. Tak. Budeme mít teda dřevo a z toho myslím, že bychom si mohli udělat. No nic bychom si nemohli udělat. K čemu? Jedině krumpáče, tyčky. Jo, uděláme si pec a uděláme si charcoal. A další sapling. A další. Ty bláho. Tak, 5 saplingů z jednoho stromu, to je hodně dobrý. Tady si dáme zase kabel. Myslím, že bychom si to tady teda mohli ještě trošku zvětšit, aby jsme tady mohli rozbít tu hlínu. Tak já tady udělám ještě 2 řady. A vykopeme tu hlínu, dáme si ji do česky a půjdeme na ten ostrůvek. Aby nás měli čekat semínka a takový. Tak. Mohli bychom si udělat to. Sakra. Jo, dobrý, mám tam pořád trávu. Mohli bychom si udělat já mám nápad. Takhle sem dáme trávu. Sem dáme trávu a sem dáme trávu. Jako dirt a to bude jakoby tráva. Takhle rozmnožím jakoby trávu. Takhle to chci udělat, že to bude takhle a dolů. A dole budu mít prostě, už si to rozvedu, abych to. Jo, dobrý plán. Tak doufám, že jsem to tady. Teďko, a ještě si posunem celý ten cobblestone generátor. Celý. A dáme se ho sem dolů. A ten bedrock tady necháme, si myslím, že to tady nebude vadit. Z toho si pak můžeme třeba, já nevím. Tam je vlastně spawn. Jakoby, že když zemřem takto, tak si to můžeme pak ještě nějak hezky udělat. Že to bude vypadat dobře. Tak, já si to tady ještě trošku zvětším. Takhle. Tak.
Myslím, že bychom mohli jít teda, ne, ještě ne. Dáme si tady vypálit to dřevo. A ježiš, ne, dobrý, jsem se lekl. Takhle. Tady celý rozběn. Máme tu pec, máme. Tu si dáme sem. Vlastně sem. Dáme si teda vypéct to. No to jsem zrovna nechtěl. No to nevadí. Jo, tady. Takhle. To myslím, že bude stačit. Z toho už si můžeme udělat torčku. Tak. Já jsem blb. Já jsem si zase nespustil stopky. No, a minulý díl měl teprve 13 minut. No tak chvilku počkejte, já to střihnu, kouknu se na stopky, stopnu si to. A možná, že přijdu a už budu mít natěžený nějaký kabel. Protože no, nám nevystačí na tajto. Takže já ještě budu v tom střihu těžit kabel a za chvilku jsem tu. Takže jsem zpátky a natěžil jsem teda nějaký ten kabel, udělal jsem si další krumpáč, je to tenhle. Ten jsem prostě zničil. Myslím, že jsme tady máme, jo máme. Takže to vyndáme, uděláme si další torčky. Takhle to stačí. Tohle si uklidíme. Tohle. Tady si zasadíme strom. Myslím, že bychom... Ne, tady. Tak. A mohli... No, ne noc. Ach jo. Jo a jo. Já jsem vám vlastně slíbil, že se kouknem, že si najdu ty pravidla. No tak to je jedno. Příští díl vám to řeknu. Nebo prostě vy to určitě víte. Ale teda... No, to nic. Vy to určitě víte. Ale já to nevím, protože já jsem, když jsem hrál vždycky Skyblock, tak pak mě to vždycky přestalo bavit. Takže se na to budeme muset kouknout. Je noc, takže to tady osvětlíme. Ale bylo by dobrý. Aha, já hraju na písmu. To není dobré. Se omlouvám. A osvětlíme si to tady. Tak já myslím, že minulý díl nějak jakože ne to, protože já hraju na písmu, protože já jsem teďko nedávno včera, jo, to asi včera, tak já jsem stavil na svém kreativ světě prostě takovou vilu, jsem si chtěl vyzkoušet. No a musel jsem si dát písmu. Ježiši. Tak. Něco jsem chtěl. Jo. Já myslím, že bychom tam mohli už jít teďko. Tohle si radši uklidníme. Ano, jídlo. No, to nebude doufám vadit, když... Je tam truhla? Je. Takže se tam přemístíme. Potom si tady udělám takový hezký most. Jo, už se těším. Ještě si dneska přemístíme teda ten cobblestone generátor. A já jsem zase takový blb. Ty bláho. Já tady kopl kabel, aby prostě ty stopky už měly ten čas, který jsem udělal prostě to video, no prostě ten kousek, co jsem natočil před střihem. A já tady nezapnu znova ty stopky, ne. Takže bude další střih a za chvilku jsem teda tu. Takže jsem zpátky a spadl jsem. Neměl jsem u sebe nic, protože já už jsem se chystal prostě začít nahrávání. Neměl jsem u sebe nic a chtěl jsem začít nahrávání, abych jakoby už měl Hunger Bar zase. Tak jsem chtěl spadnout. A teď já jsem prostě spadl, omylem jako. A prostě ono mě to pořád portovalo zase do TNT. Takže teď vidíte, jak jsem pořád
padal a najednou teď mě to zase na Skyblocku tady. Takže to je dobře. A myslel jsem si, že teda spawn je tady na tom bedrocku, ale asi ne. Možná, že je to nějaký bug, to nevím, bug. Jdeme teda si vzít teda nějaký ten kabel a chceme se dostat přece na ten ostrůvek. Tak a já si tohle ještě vypnu. Šup. Tak, dobrý. A jdeme se tam teda dostat na... Ach jo. Dobrý, no. Takže teď tady budete na mě koukat, jak tady pořád budu padat. Zkusím to se dostat teda nějak nahoru, ale... Prčic, takhle to mě pořád... No už... Takhle mě to pořád dostává prostě to... Mimo ten skyblock. Jo? Že prostě začnu padat. A myslím, že se to stává každým. No konečně. No hurá. Tak. Tak se vezmeme tady ten teda kabel. A budu se natěžit, no. Bohužel. A už máme jenom 4 minutky. Ach jo. Tak, držím shift. Já jsem ho držel. Já vždycky, když třeba držím shift, tak prostě i tak spadnu. Já nevím prostě. Buď to nedržím pořádně, nebo je to taky nějaký bug. Ale to se nemyslím. Tak. Doufám, že jo, už tam skoro jsme. To je nějak blízko? Co jo? Co to je? Jo, ono sněží. A to je dobrý, že sněží. Protože bude mít sníh a bude mít sněhuláky. A ty si tady zavřem a budou nám zabíjet monstra, co tady budou. Jo, to bude hodně dobrý. Paráda. Tak, jsme tady. Uděláme si tady teda takovou tu ohrádku. Šup. Takhle. Pak jenom do toho bouchneme, ono nám to sem spadne. A tím asi ukončím díl. Na zbytek, jo. Na creeper. To není dobrý. Tak jo, tak pojď. A já jsem zapomněl. Já nemám sound. Zvuky. Ne, ježiši. Já jsem takovej blb. A to není dobrý. Jak se teď dostanu to? To nepřeskočím. No, tak jako už po třetí. Jo, dobře. Tak já myslím, že bychom to mohli ukončit, protože takový faily teďkon, tyjo. No dobře, takže to ukončíme. Děkuju, že se aspoň jeden na mě koukáte. Takže v příštím díle bychom si mohli teda dokončíme ten a můžeme si udělat už Nether portal. Takže ahoj.